Každá z vašich objednávek začíná u nás ve skladu. Vše připravujeme tak, aby se k vám objednávka dostala co nejrychleji. Každá objednávka se pečlivě kontroluje podle seznamu, aby zákazník dostal přesně to, co si objednal. Záleží nám na tom, aby byl obsah perfektně připraven na další cestu, která směřuje do vašich rukou. Aby zásilka dorazila v pořádku, každý balík pečlivě uzavřeme a chráníme ho tak před poškozením. Vaše adresa se automaticky vytiskne a balík je připraven na cestu. A teď už putuje do rukou dopravce, který se postará o jeho doručení. A tady je váš balík. Přímo do rukou, rychle a bezpečně. Děkujeme, že jste si vybrali právě nás. Těšíme se na vaši další objednávku. 2P Service. Jsme všude tam, kde nás potřebujete. Více na 2pservice.cz